Ahoj lidi, já zdravím tady Vlčák a vítám vás u Call of Duty Black Ops 3. Omlouvám se, ale jsem nachcípanej teďka, takže možná budu mít trošku divnější hlas. Doufám, že u toho nebudu kejchat nebo něco. Za to bude všechno v pohodě. I bych nerad smrkal a nebudeme hrát. Necítím se na to, nemám ani nejlepší, jako nejde mi to zrovna. Ale máme tady 12 rare supply dropů, takže si otevřeme 12 beden. Takže začneme tady, já si za 30 krypto klíčů koupím. No, wow, monochrome. Monochrome P06, co je P06? Jdem se zrovna podívat, já vůbec nevím, jestli nějakou P06 mám. Tady se podíváme. P06. What the fuck, co to je? P06. Aha! Aha, to je sniperka. S těma nehraju, s těma to neumím. To jako říkám zrovna. Takže jdem na další bednu. OK, samej shit. Takže teďka jdeme na těch rare 10 supply dropů. Nevím, jestli to... Oh. Kuda Camo, Legendary, Intensity. Hej, vemem to normálně, se pojáme. Kudu jsem tady... Jo, kudu jsem zrušil, místo ní jsem si tady dal VMPčko. Nevadí, pojáme se. Kamo, Black Market. No, vypadá to. Vypadá to docela dobře. Jinak na KN44 mám gold. Gold kamo mám otevřený všechny, chybí mě diamond, ale to bych musel u všech assault riflů mít tu gold. Okej, jdem na další. Ty jo, dvě calling cardy. Okej, otevřeme další. FME. Drakon FME variant. Drakon. Drakon. Co je drakon? Jo, F-far jsem dostal, ale je to hrozná zbraň, strašně malý damage. A nepřesná. Jo, drakon, jo. Jo, můžeme se pát na tu P06. Jo, tady mám... Jo, monochrom a... Haptic. Obě epic. Jo, tohle nic. Black Market. OK. VMPčko, Rapid Fire variant. Monochrome Argus Camo. Violet Razorback Camo. To je hezký. Jdem na další. Nic moc. Tyjo, kolik klíčů, bojíte se. September Contraband Colossus of Rhodes calling card. Wow. Hallucination. Wow. Wow. Panda pro pet body jdeme. No, to vypadá velmi dobře. Pojď, pojď mi. Tribal Tech pro pet head jdeme. Hezký. Šup, ještě dvě bedny. Wow, Reaper head jdeme. Wow. To vypadá kurva dobře. A poslední bedna. Nic.
Ale máme 81 klíčů. To znamená... Proč mi to dává zbraně, který já nepoužívám? Doufám, že mi to dá ještě nějaký klíče. Hezký. Wow, rituálka. Výborně. Máme 14 beden a teď si otevřeme 15. Nádherný, to se povedlo, fakt luxusní. Sumo jsme už dostali. Takže tady někde bylo duplicates. Burn duplicates. Burning duplicates. A jak si otevřeme ještě jednu kolonku, 16 beren. Tam sice počítáte s tím, že bude hovno, ale jako neštve vás to. Hele, ještě máme nějaký duplicaty. No, pohoda. Takže, specialist. Personalize. Jo, tady máme. Jo, to tam dáme, to je dobrý. Step off. A máme tam headshot. OK. Jo, to je taky nějaký gesto. To nebudeme řešit. Jo. Takže tohle to je to klasické tělo. A já dostal. Jo, to vypadá líp. A k tomu se hodí tohle. Ale hrát za něj určitě nebudu. War Machine, Kinetic Armor, no tak jo. Tady máme jenom 3 gesta a všechny sem. Tady nic. OK, unlock. Jenom gesto. Dobrá, máme se dál. Taky nemáme otevřeno. Jo, takže pro ní máme nějakou helmu. To je divná zrovna. Ale epic, tak mu ji dáme. Protože se tím odlišuje, tak mu ji dáme. Jo, tak tady už mám. To vypadá hezky. Caterpillar. Jo, ještě nějaký gesto. No, třeba. Tak, a co máme pro tebe? Jo, já mu dal tohle. A tohle vypadá líp. OK. Jinak samozřejmě já hraju jenom za ní. A teďka se pojáme na ty klásy. Tady by už nic být nemělo, ne? Ne. Na Razorback jsem dostal. Jo. Violet, monochrom tam mám daný normálně, ale tohle taky vypadá dobře. To je, když já si nepamatuju, co všechno jsme dostali. Na KN-ko jsme dostali. Tam mám vlastně tu zlatou. A dostal jsem... Rituál. To tam dáme. Dáme ji tam proč, protože to je prostě normálka, ale tohle je epic. Jo, na tu kudu tam něco bylo. Co já vím. Jo, intensity, ale ještě něco. Jo, něco tady z těch věcí. Štok tam byl jiný. Jo. To je docela dobrý.
sice pochybuju, že to bude mít nějaký lepší efekt, ale líp to vypadá už. No okej, asi to nebudu dál protahovat zbytečně. Já vám děkuju za sledování a... Jo, 10 minut, to jde na 16 beden. A budu se na vás těšit zase příště, mějte se a ahoj.